čas v Mikulčicích si pořádně užijete. Je to 5denní smršť veselí, zábavy, nabitého programu, folkloru, krojů, tance a zpěvu, prostě tradice Jižní Moravy. V letošním roce však předhodové zpívání poctili významní hosté. S programem hodů a předhodového zpívání nás seznámil starosta Mikulčic pan Josef Dvořáček. Jaká je tradice předhodového zpívání tady v Mikulčicích? Tradice předhodové zpívání je veliká, v podstatě v Mikulčicích předhodové zpívání na Podluží bylo založeno nebo vzniklo. Bylo to rok po smrti Fanoša Mikuleckého, kdy tady byl vzpomínkový pořad, taková vzpomínka na Fanoša a následně se z toho prostě přirozeně vyvinuly předhodové besedy u cimbálu a předhodové zpívání, které se následně rozšířilo do všech okolních vesnic Podluží, takže u nás je ta tradice nejdelší. Hody v Mikulčicích začínají již v pátek před hodovou párty, kterou má na starosti chasa. Každý rok má párty své téma. V sobotu pokračuje hodové veselí před hodovým zpíváním, které z velké části zastupují místní sbory a spolky. My samozřejmě začínáme tím klasickým od dětí, dětské zpívání, muži Mikulčice, mužáci Mikulčice, ženy Mikulčice a pak teda Javory, což je pro mě teda jako opravdu srdcovka a vyvrcholení dnešního pořadu. Já voják, ty voják, jsme vojáci, necháme si nalet posledníci, na zdraví našich pánen, co jsme milovali, věc nebude. V programu vystoupila domácí dětská cimbálová muzika Strunka pod vedením paní Ivany Šimčíkové, mužský sbor Mikulčice pod vedením Petra Marady či mužáci z Mikulčic pod vedením Josefa Konečka. A když dojde sobotěnka, půjdu hore dědinu. A když dojde sobotěnka, půjdu hore dědinu. Slova sama si zaspívám, potom půjdu za míru. Nemohl chybět ani ženský sbor Mikulčice pod vedením Kateřiny Stor-Kristové. Prostor dostali i děti se solovým zpěvem či mladí verbíři, kteří se účastnili různých soutěží. Javory s Hanou a Petrem Ulrichovými byly bezesporu vrcholem celého večera. Avšak nejdojemnějším momentem bylo, když v úvodu jejich vystoupení přizvali i děti z cimbálové muziky Strunka a všechny malé zpěváčky. Myslím, že nejedno oko rodičů zůstalo suché. Osobní láska nebo osobní zaujetí pro folklor začínalo při jejich zpívání, které oni měli 2 krásné LPčka výslovně Fanošových písniček zpracované. Já si myslím, že to spoustu lidí mé generace nadchlo a přitáhlo, takže díky panu Jandorovi z Mikulčic, který je s nima osobný známý, se mě podařilo jich přemluvit, protože oni mají teď normálně dovolené, dělají nějaké výjimečné věci z Pavliců a tak dále, ale podařilo se jich přemluvit, aby opravdu na tenhle termín dojeli a tu část programu nám tady udělali. Jak se podařilo do obce Mikulčice na předhodové zpívání dostat sem Javory?
Nabídl nám to pan Jandora, který se k nám přistěhoval do Mikulčic, už tady několik let žije a jeho děti vlastně hrají v cymbálové muzice strunka, takže nabídl, že by je mohl zprostředkovat, protože se s nimi velmi dobře zná. Jaká je to čest pro obec Mikulčice? No určitě obrovská. Já myslím, že jsme moc rádi, že se nám to podařilo takhle nádherně propojit. I to, že souhlasili vlastně s tím, že první část toho našeho programu bude naše Mikulecká, že se s nimi vlastně propojíme a pro děti to byla ohromná příležitost, že si s nimi mohli zahrát a zaspívat. My pokročíme dál, to znamená, zítra začíná takový nejslavnostnější den hodu, nebo další 2 dny, takže co se děje v neděli, co se děje v pondělí? Tak ta neděle a pondělí je u nás podobná nebo stejná jak v některých vesnicích. Ano, jsou tady takové anomálie, že v některých vesnicích se chodí v neděli pro stárku a pro starostku o povolení hodu. Co jsem i pátral a mám tady ve sboru prostě mužáky, kteří pamatují, hodně říkali, ne, u nás a pro starostu vždycky chodilo až v pondělí, protože je to mužák a je mužácké pondělí, tak se pro starostu chodilo. Takže povolování hodu tady nikdy zaužívané nebylo, asi to taky necháme. Ale jsou vesnice, kde to je prostě různě promíchané. Takže neděla, klasický průvod, pro jednoho, pro druhého sárka, sem a klasické hody. V pondělí je průvod pro starostu, pokud se najdou ostatní z šohaje, tak mě u baráku zvyhnou, což se jim zatím vždycky ještě podařilo a nespadl jsem jim, to je taky dobrý. Nějaký ten taneček před starostovým s paní starostovou. To pondělí se věnujeme nejenom mužákům, protože přijdou mikulečtí mužáci. Jsem rád, že poslední roky přichází čím dál tím víc, ale hlavně je tam krásné dětské solo, ty dětičky tady tancují. Je to hezké, i to pondělí stojí za to tady vidět. Hody v Mikulčicích pokračují ještě úterým, kdy chasa jezdí po dědině, zve a prodává vstupenky na úterní večerní program, kdy holky jdou v chlapeckých krojích a šohají jsou oblečení za baby. Dělají se různé scénky a tímto 5. dnem hody v Mikulčicích končí. Je to ohromně náročné, opravdu celá obec, to není jenom předhodový večer, to jsou samozřejmě celé hody, celá chasa, prostě musí nastoupit všichni zaměstnanci obce a jedeme prostě celý týden dopředu samozřejmě. Pane starosto, co byste si přál pro tradice, kroje a hody do budoucna tady v Mikulčici? Aby hodice a tradice nevymřely, ale oni nevymřou, to bude určitě vždycky pokračovat. Já tomu věřím a prostě bude to tak. Já mám jenom jednu historii. Já když jsem šel do krojů v 85., tak nás tady bylo 7 kluků a 12 holek. Dneska se pojďte, tady chodí 35 a takové čísla, takže prostě já si myslím, že to nevymírá. Má to krásnou tradici a prostě budu rád, když to takhle bude pokračovat. A my jako obec vždycky to podpoříme.